Čau. Čau. Co je ti? Proč? Jsi nějaká divná. Kape ti igelitka. Jsem si potřebovala provětrat hlavu. Tak jsem si nechala vyndat mozek. A kde jsi byla? Normálně. Na vyndání. Ukáž. No. Bejt s tebou, tak si ho zase nechám nandat zpátky, jak ti to tam vysychá. Až si budete chtít příště provětrat hlavu, přijďte radši k nám na Palmku.